Dobrý den, milí diváci a posluchači časopisu Argument. Já vás vítám u dalšího dílu pořadu Ilona a její hosté. A dnes je mým milým potěšením přivítat Víta Samka, odborového experta ČMKOS. A jak asi už tušíte, budeme si povídat o důchodech, protože vláda nám toho tady přichystala hodně. Počínají změnou valorizačního schématu, které protlačila poněkud zvláštním způsobem a samozřejmě naznačuje i nějaké hlubší, dlouhodobé, závažné reformy penzijního systému. Tak Vítku, já tě vítám u nás na streamu. Děkuji za přivítání, taky jsem rád, že jsem tady. A první dotaz bude směřovat právě ke změně valorizačního schématu, které ještě asi bude prověřovat ústavní soud. Nicméně, jak ty hodnotíš kroky vlády v tomto ohledu, to znamená ta aktuální změna, která šetří na našich seniorech v období pádivé inflace? No, jak to hodnotit? Je to jasná ukázka toho, že vláda se rozhodla, že bude řešit problémy, které má v té finanční oblasti s nerovnováhou veřejných financí a zejména státního rozpočtu, takže bude řešit tak, jak jsme se obávali, na úkor těch lidí, kteří se moc bránit nemůžou. To jsou důchodci a budou to zřejmě i zaměstnanci, když se tak díváme na to, s čím vláda přichází. Protože jinak proto žádný racionální rozumný důvod není. Ten deficit, o kterém oni hovoří, ten vytvořili především oni a důchodci ne. Inflaci důchodci taky nespůsobili, pokud jim nebudeme vyčítat, že něco nakupují a důchodci nakupují především ten svůj spotřební koš, který potřebují ke každodennímu životu. No a vláda prostě vynechala jiné příležitosti. My jsme jim uváděli, je zajímavý, že o to, abyste předvídali ty přivátý zisky, které byly v loňském roce, to jste se nesnažili a zcela jste ponechali tuto oblast mimo zájem státu. To znamená, tady byla příležitost si sáhnout v tom rozsahu 19-20 miliard, o který jim teď jde, tak byla příležitost si sáhnout na nadměrné zisky, které přinesla ta výjimečná situace loňského roku některým společnostem, tak to se vláda neodvážila a shodou okolností je zajímavý, že důvod, který uváděla, proč se toho neodvažuje, je retroaktivita. To znamená, vláda se bála toho, že kdyby v průběhu loňského roku pozměnila malinko daň a řekla, ano, my začneme vybírat daň z toho, že někdo vydělává extrémně mnoho, tak se toho lekli, to ne, to by nás mohl někdo žalovat. No to tam padalo, tyhle slova z hlediska vlády byly, tím se oni hájili, když my jsme je kritizovali a říkali jsme se, proč na to nesáhnete. Oni říkali, ale teď my to vememe v příštím roce, no to je fantastický vynález, když letos už ty přivátý zisky takový nebudou, respektive pokud by byly. A některá firma by podlehla této dani, tak to znamená, že by měla vyhodit svého finančního ředitele. Protože já tomu rozumím, že mají dostatek prostoru, aby si během roku upravili a optimalizovali zdanění. Takže hrát to, že přivátí zisky roku 2023 něco zachrání, se asi moc nedá. A já se obávám, že ministr financí si toho je vědom. Takže oni se samozřejmě rozhlížejí teď, kde se berou jakékoliv peníze. Já jsem se přel s ministrem Jurečkou na dálku v nějakém pořadu, že jsem mu říkal, si uvědomte absurditu toho kroku, který jste teď udělali. Tak vy jste od ledna a za to se chválíte sám, vždycky říkáte, my jsme dali lidovecké výchovné. Tak vy jste dali lidovecké výchovné, které shodou okolností stálo zhruba 19 miliard korun. A takže paní, která měla dvě děti, dostane teď 2x500 korun je 1000 korun. No a teď v červnu při valorizaci si pan ministr těch 1000 korun vezme zpátky, protože jí řekne, tak tady je inflace, která nám působí nadměrnou hospodářskou škodu, tak hold vám ty peníze zase seberem. Takže v týhle důchodové logice nelze rozumět a je to absurdní. Ono těch absurdních kroků je celá řada a myslím, že si dost uhodil hřebíček na hlavičku, když si prostě řekl, že vláda má určité skupiny, které jí zajímají a potom ty, kterých se bojí a tam prostě nejedná a jednat nechce, já to vidím hlavně. Já si tady mám jeden podklad, který ukážu, moment. Mám tady. Ano, já bych doplnil třeba ty řetězce, jakým způsobem. Bavili jsme se o tom s Martinem Píchou, takže rovnou připomenu našim divákům i minulé video s předsedou Zemědělského svazu. Tak jestli chceš zamávat něčím do kamery, no, já jsem si připravil, protože, jak jsem říkal, mám jít večer do toho pořadu, máte slovo. Tak jsem si připravil několik věcí. Tenhle gráfek já ho dám tak, aby byl vidět. Počkej, to vyladí.
Tak toto Ano, je ano, graf, ano. který ukazuje podíl náhrad zaměstnanců a hrubého zisku na přidané hodnotě. A tam je jasně vidět rozdíl. Já to používám nejen proto, že se zase teď vychyluje ta křivka ve prospěch zisku. To znamená, stát nechává zjednodušeně řečeno Návrat bez zpět. zdanění zisky a zdaňuje převážně teda ty zaměstnance, kteří musí odvádět všech k tomu. Ale je to zajímavé ještě z jednoho hlediska. Jestli tam budou vidět i ty letopočty, tak je z toho patrný, že za pravicových vlád jdou zisky vzhůru a daňovou zátěž nesou zaměstnanci. Za levicových vlád, což bylo to období předtím, jak jdou ta čísla hezky ze zhora, ta červená dolů, tak se ukazuje, že prostě stát je schopen na to zdanění zisku nějakým způsobem sáhnout. Takže ano, stát si vybírá a vybírá si podle politického zabarvení vlády. Smůlu máme, že tuhle vládu si lidi vybrali a teď ta vláda pokračuje v tom, co se dalo čekat. To znamená, ano, my budeme dál vytvářet prostor pro to, aby ty, kteří vydělávají zisky z hospodářské činnosti, držitelé kapitálu, tak aby se měli dobře a ti ostatní to musí zaplatit. To je moje interpretace třeba téhle té zajímavé věci. Jiný docela zajímavý gráfek je ještě ten, který ukazuje vývoj složené daňové kvóty. Tady se zase přeme s ministrem práce a s vládou vytrvalé. Tady je jasně vidět, že my žijeme v době, kdy je jasný, že musíte mít vyšší výdaje ze státního rozpočtu. Protože hold byly ty krize, je tady ta válka, předtím byla pandemie, všechno. A ono se ukazuje, že složená daňová kvóta klesá. Čili zase moje interpretace je, no stát nemá zájem o příjmy státního rozpočtu a neustále nás ministr financí bombarduje v tom, že veškerou rovnováhu, když ji budeme obnovovat především na výdajové stránce. Samozřejmě přichází s ministerstvama jako to, ale na výdajové stránce. Takže z toho pohledu, když si dám dohromady tyhle ty souvislosti, tak je vidět, ano, je zakázáno sáhnout na kapitál, je třeba zdaňovat dále práci. Přestože všichni ty ekonomové, kteří se hlásí jinak k té pravici, tak říkají, ano, máme extrémně vysoké zdanění práce, ale když potom jim člověk řekne, tak uberte na zdanění práce a přidejte na zdanění kapitálu. Tady můžu říct, proč se nikdo nezabývá tím, když hovoří o důchodové reformě, tak aby se podíval na vyměřovací základ pro odvod pojistného a tam by byl prostor podívat se třeba na to, proč se neodvádí pojistné na sociální zabezpečení a zdravotní pojištění, proč se neodvádí ten odvod například s tantiem, z dividend, teď to jsou taky příjmy, to jsou taky příjmy, které se vážou k určitýmu typu práce, no a za tyhle ty situace v dnešních podmínkách by bylo možné požadovat, tak tam pojďme také odvádět pojistné. To by samozřejmě tu bilanci důchodového účtu výrazně zlepšilo. Takže to je několik takových úvodních poznámek, které my předkládáme vždycky před debatu o takzvané důchodové reformě, protože důchodovou reformu si vláda představuje jenom jako dílčí změnu parametrů v rámci důchodového pilíře prvního průběžného, protože ten je jitrném foku. Je to vlastně opakování toho schématu z privatizace. Nejdřív se musíme postarat o to, aby podnik nebyl profitabilní a pak ho zprivatizujeme. A tady je to vlastně se nahrává podobně. Hraje se na to, aby se ukázalo, podívejte se, jaký deficit má ten důchodový systém, bez ohledu na to, že ten deficit oni výslovně organizujou. Tady je celá řada opatření i z poslední doby, když vemu na výdajové straně právě to výchovné nebylo pokrytý rozpočtově, to znamená bylo na dluh. Stejně tak ministr práce nám poslal do připomínek a protáhl si svůj návrh na snížení pojistného opět. To je pojistný, který chce prostě ulevit těm lidem, kteří dneska pracují jako pracující důchodci. Zatím to ještě neprošlo dál v legislativním procesu. Mám pocit, že jim to může ministerstvo financí zarazit, ale tam zase i dá. Částečně snížit pojistné pro staré lidi. Stejně tak došlo k tomu snížení pojistného na podporu zkrácených úvazků. Takže vlastně vláda svými jednotlivými kroky, který pořád neoznačuje za důchodovou reformu, vytváří deficit důchodového účtu. Takhle to musím interpretovat, protože jinak si to vysvětlit nedovedu. Jestliže jsem minister práce, pracuji na důchodové reformě, no tak polovinou důchodové reformy je to řešení toho zadání, který se nepodařilo vyřešit v té minulé vládě, to znamená, jak zajistit dlouhodobou finanční udržitelnost důchodového systému, čili zabývat se tím, abych měl příjmy a výdaje, tak tohle oni odsunuli stranou a dělají zatím dílčí salámovou metodou dílčí opatření,
kterýma vytvářejí deficit. A teď ukazují, ano, důchodový účet je v deficitu, letos to bude 70-80 miliard, no, ale na něch se oni podepsali. To je právě stejný, jako v té včerejší debatě, kdy jsme naráželi na dluh veřejných financí jako celku, protože já se snažím je vyprovokovat tím, že jim říkám, tak podívejte se, vy říkáte, že dneska tou prioritou, kterou musíme řešit, jsou výdaje státního rozpočtu za 25 až 30 let. Tam má být ta krize, o které se furt říká, ta krize, která bude souviset s tím, že tady už se nikdy nebudou rodit děti ve větším počtu než jedno dítě na maminku, tady už nikdy se nezlepší zaměstnanost z hlediska počtu lidí, už tady bude ta děsivá míra závislosti, protože budeme žít nekonečně dlouho. Já si pamatuju, já vnímám to, že samozřejmě demografie pracuje s čísly z minulosti a vlastně nedělá nic jiného, než si protahuje ta čísla z minulosti dopředu. Předvídá, že prostě v České republice budeme žít stále déle a déle a déle a dokonce to předvídají ty demografové klidně do konce století. Takže vlastně ty projekce, které jsme dělali ve všech předchozích důchodových komisích, tím, že u toho byli demografové, byli součástí těch řešení, tak oni nás přesvědčovali, že na konci tohoto století v České republice budou žít 10 000, ba 100 000 lidí, kteří budou 100 let a starší. My jsme se, tedy aspoň já jsem se děsil a říkal jsem si, to nemyslíte vážně, protože tak jako třeba, když vezmete světový rekordy v atletice, tak to je jako když řeknu, dneska nejrychlejší sprinter dokáže běžet za 9,6 nebo 9,7 stovku. A vy mě předkládáte k tvrzení, že na konci století ten sprinter poběží za 7 vteřin. Prostě takhle na mě působí ty prodloužené čáry ty demografie. Stejně tak skokan do vejšky, který skáče 240 a upozorňuji, že to skáčou už 10 let setrvale, tak oni jakoby předvídají, že za těch 30-40 let budou skákat 270. Prostě my lidé máme nějaké limity, ale já myslím, že ty si přesně vystihnul tu pravicovou neoliberální tendenci, která se opakuje. Já vždycky jako říkám, pane bože, jak je možný, že jim to ještě někdo věří, ale očividně ano, která se opakuje pořád dokola, to znamená nechat vyhladovět určitou část veřejného sektoru zcela záměrně a následně říkat, podívejte se, nejsou na to peníze, my to musíme zprivatizovat. Že? Ten stát to prostě nezvládá, vidíte, jak ten stát je špatný hospodář. Ono těch příkladů je možné najít celou řadu, počínají samozřejmě tou velkou skupinou daňových změn, které byly provedeny v tom minulém období, kde to zrušení té superhrubé konstrukce a nahrazení vlastně tou dominantní sazbou 15% prostě nutně vede k velkému strukturálnímu deficitu kolem 100 miliard. Ale i třeba takovým těm dětinským úvahám, že EET, ano, tady máš tam, já prosím, máme svůj jídelníček, já jsem ho nechal doplnit, takže ten náš jídelníček ukazuje všechny ty daňové změny. Tady se často mluví jenom o té superhrubé mzdě, jenže tady je celý souhrn, já přečtu některý zajímavý položí, pan ono se jim hodí a mě obvinuje pan Křeček, že odbory přestávají bojovat za zaměstnance, ano. Protože oni přece dopřáli lidem díky zrušení superhrubé mzdy. To je hezké. Oni mi dopřáli, ale vedle toho se provedlo, schválilo se Los Caribek za minus 30 miliard na dluh. Zrychlení odpisu, zvýšení limitů pro vstupní cenu majetku, pro zdanění 17 miliard minus. Osvobození státních dluhopisů minus 2 miliardy. Zrušení daně z převodu nemovitostí minus 20 miliard. Daňový paušál pro živnostníky, ten tehdejší, minus 10 miliard. Stravenkový paušál, ten tehdejší odhad, minus 20 miliard. A takhle se dá číst. Tohle dělala vláda, která nám vyčítá, vy nemůžete žít na úkor budoucích generací, zejména ne v důchodech, tak to nám říká tato vláda, která toto dělala všechno na dluh. A když si to vemu makroekonomicky, tak všechny tyhle ty peníze, a my jsme je nasčítali, že celkem to dělalo v té první tranši 264 miliard, teď nově 54 za ten loňský rok, to je to zrušení EET, zvýšení hranice paušální daně na 2 miliony, prodloužení mimořádných zrychlených odpisů, tam jsme nasčítali dalších 54, takže zjednodušeně řečeno, vláda a částečně i s hlavní opoziční stranou, ano, hnutím ano, dali dohromady sekiru 300 miliard pro každý rok. Pro každý Zvaný strukturální deficit, ano. Ano, a teď nás tady varujou před tím, že důchodový systém, když teď hned okamžitě nic neuděláme, tak za 30 let bude stejný. Jo, protože oni tam hovoří o 4 až 5% HDP ročně, no ale tyhle peníze jsou 4% HDP letos. Jo, takže já si říkám, jak ty lidi teda uvažují, protože je škádlím tím, že jim říkám,
Podívejte se, jestli tahle vláda dokáže vyřešit tenhle ten deficit, který si sama vytvořila a který mimochodem z části zase odpovídá za tu inflaci, protože logicky, jestliže jste hodili na trh těchto těch 300 miliard každý rok, sice jako vypůjčených, no ale ty se hodili do spotřeby a tím pádem tady máte zase driver pro inflaci. Ale dobře, to bych... Já bych jenom doplnila, že se to taky velmi silně odrazilo v nárůstu cen nemovitostí. Protože no, samozřejmě ta pomoc šla hodně těm nejbohatším skupinám a ty toho využili a vlastně ty ceny nemovitostí se vyšroubovaly velmi výrazně nahoru. To je jenom malá vsuvka ode mne. Ano. Ne, samozřejmě. A já už jen chci dokončit tu myšlenku, takže já škádlím tím, že jim říkám, podívejte se, jestli tato vláda dokáže vyřešit těchto 300 miliard pro každý rok, tak se vůbec nebojím toho, že každá další vláda zvládne ten případný deficit důchodového účtu, jestli bude. Protože opravdu nevíme dneska, já jim vždycky říkám, helejte se, já jsem pamětník, já už se touhle oblastí zabývám 45 let naživo, jako expert v té oblasti. A teď vám řeknu něco. My jsme, když jsme v roce 90 začali dělat první předpoklady na tehdejším federálním ministerstvu práce a sociálních věcí o tom, kam by se mohl ubírat důchodový systém, tak jsme vůbec netrefili to, v jaký podobě ten stav, ty všechny parametry tady budou v roce 2020. Bylo to 30 let, to je těch 30 let, který nám dneska chybějí do toho roku 50 nebo 60, tam jsou tyhle ty roky. Čili co my víme o tom, co bude? A mě překvapuje, jak všichni ty pravicoví určitý důchodové reformy říkají, že tohle je jakoby vytesaný do kamene. Paní Pekarová používá, všichni přece víme. Jo, všichni přece vědí dneska, jak bude vypadat populační situace, migrace, jestli tu budou další epidemie, jestli nedej bůže bude ta válka, na kterou nás začíná připravovat generální štáb České armády. Tak jestli toto všechno tady bude, tak proč já tohle mám řešit dneska, takzvaně, když nejsem schopen vyřešit těch 300 miliard, který tu mám akutně. Jestli je dokážu vyřešit, tak já jim uzavírám, pak už věřím tomu, že každá další vláda si poradí s tím důchodovým deficitem, protože už bude mít od vás jak popisovat. Protože vy dokážete zbavit veřejné finance 4% dluhu HDP, no tak ona si poradí taky. Ale to je hledisko, pokud bych přistoupil na hru, kterou hraje pravice, to znamená, že říká, my vlastně se nesmíme postarat o to, aby ty výdaje byly vyšší ve vztahu k HDP. A to je zase ta otázka, jaký stát vlastně chceme a jaký stát si budou přát voliči za 5 let, za 10, za 20 let. Možná, že se jim přejí tenhle ten liberální koncept státu, který říká, stát musí být co nejminimálnější ze všech možných úhlů pohledu. Teď to vidíme, ty debaty okolo odměňování ve zdravotnictví, ve školství, ale i v tom vysokém školství. To jasně ukazuje, buď půjdeme cestou, že opravdu sesekáme stát až na dřeň, stát nebude podporovat skoro nic a občané si budou muset všechno zaplatit, ale za téhle situace si troufnu odhadnout, že se nakonec zhorší i ten demografický vývoj, protože ukazuje se, že ty země, které mají nejchudší veřejné služby, mají i kratší délky doby dožití. Naopak vyspělé země, které investují do všech těchto programů, včetně těch sociálních, jak populačních, těch dětských, péče o děti, péče o staré, tak mají tu dobu dožití větší. Samozřejmě tady nemůžu říkat úplně nahlasno, teď jsem hovořil s kolegy z Norska a tam mají věkovou hranici 72 let připravenou, ale proto, že jejich délka dožití je plus 24 roku nad to. Prostě je to realita společnosti, která byla ovšem sociálním státem po celou dobu své existence, ve které míra zdanění, kdyby to tady člověk vyslovil, tak pravicové politiky vemou osypky, protože ty lidi tam platí na naše poměry extrémně vysoké daně, ale mají za ně služby, které tam vedou k tomu, že ten jejich život i v tom zdraví je podstatně delší. Takže to se hraje o tu budoucí podobu českého státu, jestli to má být ten stát chudák, anebo jestli to má být stát, jehož ambicí je postarat se o to, aby i ty veřejné služby, péče o zdraví, školství, vzdělávání, všechno toto, aby bylo košatější, i když to bude něco stát. A pak musí ten stát dokázat na to vybrat. Jak znovu končím tím malým povzdechnutím, bohužel voliči tím, že teď zavolili tímto způsobem, tak jakoby nasměrovali to kivadelko k tomu, že ten stát se zmenšuje. Ale první pozitivní vlaštovku vidím v tom, že i tato vláda už připouští, že se něco bude muset odehrát i na příjmové straně státního rozpočtu a už začínají cudně mluvit o poměru 1:2, to znamená jeden díl na straně příjmů daňových, dva díly na straně výdajů. Už to je pokrok, poněvadž přednedávnem nám říkali, že se vše musí odehrát jenom na straně výdajů.
Já bych možná jenom malinko doplnila, ono samozřejmě ten malý stát, ono záleží pro koho by byl malý, jo? Já si myslím, že takový stát, který si přeje asi velká část té pěti koalice, by byl třeba stát, který vydává hodně na zbrojení jako, a podporuje třetí světovou válku, ale na peníze pro svoje občany nemá, takže oni jsou různé, samozřejmě různé podoby státu. Děkuju, že si tady vlastně připomněl ten souhrn ČMKOS o těch jednotlivých ekonomických opatřeních, který skutečně ukazuje, že tady docházelo dlouhodobě k velmi silnému oslabování příjmů. A samozřejmě, ale tak to já jsem říkala od začátku, taky jsem se za to schytala svoje, že to budou řešit na straně výdajů, protože tam jsou prostě ty velký prachy peněz, na který už se třepou ty soukromí investoři. To znamená, vždycky to byl důchodový systém a potom na druhé straně samozřejmě zdravotnictví, což jsou tak další obrovský peníze. Možná by ještě někoho napadlo školství, protože se nějak tak zapomnělo na to, že se rodí mladá generace a teď se zjišťuje, že nejsou místa na středních školách, na základních školách a že třeba nejsou pediatři a podobně, což samozřejmě jako na rovinu řečeno za toho minulého režimu by se nestalo. Ty jsi zmínil jeden z těch parametrů, o kterém se hodně hovoří, a to je prodlužování věku odchodu důchodu, což je někdy taková jakoby dvousečná věc, protože samozřejmě na jednu stranu tady se argumentuje tím, že se zvětšuje věk dožití, no tak on se trošku jako změnil následky pandemie a taky výrazně poklesl počet těch, kteří pobírají důchod kvůli pandemii. To je jako potřeba natvrdo, jako bohužel říct, že pandemie měla tenhle dopad. A víme, že Francie de facto hoří kvůli tomu, že by se měl věk odchodu do důchodu zvýšit tuším na 64 let, což Francouzi dávají velmi razantně najevo, že tohle se jim nelíbí. Jaký je postoj ČMKOS k tomu jednomu parametru, k tomu zvyšování věku odchodu do důchodu vlastně takovým tím lineárním způsobem 67, 68, pak přidá 70, pak přijde 85, nevím, co přijde dál. No tady se dá obrátit ta teze, kterou používá pravice, když říká, že zvýšení daní je až poslední nástroj, jak teď řekl hezky epiteticky premiér, že ano, my jsme připraveni sáhnout na ty daňové příjmy a zvýšit je, ale až když se přesvědčíme o tom, že na té výdajové straně už jednoduše není kam sáhnout, něco takového prostě vyjádřil. A takhle já bych se postavil k tomu důchodovému věku. Důchodový věk nemá být první nástroj, nejjednodušší, který je po ruce, protože je hlavně neověřitelný i hned. Jak já můžu ověřit, že skutečně je pravda to tvrzení? Ono jediné, co je pravda, pokud budou pravdivé všechny předpoklady, které tady byly z minulosti, ale sama si zmínila teď ten výkyv, který udělala ta covidová krize, která zkrátila dobu dožití o jeden rok. To je například ve všech těch projekcích, které jsme dělali, ve všech důchodových komisích, které tady byly, tak se nikdy s ničím takovým nepočítalo. Tam automaticky se kreslila lineárně stoupající křivka až někam nahoru a míra závislosti se lámala potom až s úmrtím těch Husákových dětí, čili někde potom v roce 2060. Takže vlastně ten graf říkal, no kdybychom přijali tu tezi, že zvyšování důchodu má být tím jediným kritériem, tak ono by spolehlivě zafungovalo. Když bych řekl, že parametr budeme dávat na ty důchody opravdu pořád jenom 8% HDP, tak bychom vystoupali až někam k té věkové hranici 72 let. A poté bychom ale museli začít zase věkovou hranici zkracovat, protože míra závislosti poté se začne vylepšovat. Jakmile odejde ta početná generace Husákových dětí, tak se to jako vrátí. Takže ono to není jako, ale to říkám pořád za předpokladu, že všechno půjde tak, jak ty čísla byly. A já znovu říkám selským rozumem, který se snažím používat po těch všech letech, tak mi to nepřijde pravděpodobný. To je ten sprinter za 7 vteřin na stovku. Jo? To je ten skokan do výšky, který bude skákat 270 cm. I ten lidský organismus půjde někam k nějaké konečné hranici v té mase, samozřejmě extrémy budou vždycky, ale v té mase půjde k určité obecné hranici, zejména pokud by se naplnily všechny tyhle ty předpoklady, se kterými ta pravice přijde, že budou chudé sociální systémy a zdravotnictví. Bude-li zdravotnictví placené, no pak se nutně zdravotní stav populace v průměru zhorší. Protože řada lidí si to prostě nebude moc dovolit. Ona půjde k doktorovi, až když bude nejhůř, zpravidla pozdě. Takže pak se začnou ty doby dožití zhoršovat. Tady jsme měli vlastně výhodu toho, že ten rok, ty 90. léta umožnili skutečně díky novým těm technologiím, který jsem přišel a novým lékům ze západu, poměrně skokovej, rychlej nárůst té očekávané doby dožití. A ono vznikla jakoby taková představa, která si myslím, ale není podložená, že takhle to prostě poběží pořád. Já si myslím, že nepoběží. A i ty další okolnosti, tady se třeba
A zase jsme se s tím setkali už té první Bezděkově komisi, kdy jsme na začátku si řekli, musíme se pokusit odhadnout základní parametry ekonomiky dopředu, včetně trhu práce, míry nezaměstnanosti, migrace a tak dále. Tak tam jsme ale se je trochu pokusili... ořech. No jo, samozřejmě je to věštění z koule, ale řekli jsme si, pokusme se to nějak odhadnout, protože když jsme chtěli dělat propočty, tak jsme prostě nějaký parametry nastavit museli. Takže jsme nastavili poměrně nízkou míru nezaměstnanosti, okolo 5%, sděluju, okolo 5%, máme dlouhodobě nižší než 5%, a šli jsme tam i s úvahama na těch dalších ukazatelích a vlastně, když se na ně podívám zpětně, tak jsme se drželi prostě zpátky. Takže si myslím, že člověk je vždycky opatrnější, když předvídá nějakou tu budoucnost, kdežto tyhle ty tvůrci těchto politik se snaží nadřeň, jako by všechno bylo skálo pevně, prostě na úplně jiný úrovni. Narýsovaný předem. Podle mě nejvíce kli, to byla migrace. Ne proto, že bychom si přáli organizovat masovou migraci, ale ona se stává standardním jevem současného vývoje v celosvětové společnosti. Všimněme si na ty migrační tahy z Ameriky do Spojených států, z toho celého jihu Ameriky do Spojených států, ale stejně tak, jestli budou probíhat ty klimatické problémy, o kterých nás přesvědčují klimatologové, tak se samozřejmě část obyvatelstva ze zemí, kde už se nebude dát žít, bude tlačit do zemí, kde se ještě bude dát žít. A už jenom ten výkyv zase kolem války na Ukrajině, už ten velký příliv ukrajinského obyvatelstva k nám, který vůbec nemusí být konečný. Tam teď, když jsem si četl poslední data o vývoji na trhu práce v Ukrajině, samozřejmě tam poměrně vysoká nezaměstnanost, tak logicky se nabízí, že tito lidé mohou přijít do země, kde míra nezaměstnanosti je menší. A protože na trh práce by v takovém případě přicházeli lidi zase ve věku 20 až těch 65 zpravidla, ty mladší, věkově mladší způsobilí, no tak to je schopno ovlivnit zase dlouhodobou finanční perspektivu i důchodového systému. Nám se míra zaměstnanosti se zvedla. Samozřejmě i pod tímto vlivem. My tady máme, abych se neplet, 800 až 900 tisíc z cizinců, to jsme nepředpokládali nikdy. A tenhle ten trend se může prostě vyvíjet dál, bez ohledu na to, že část obyvatelstva to bude odmítat, ale na druhé straně Evropa neudělá nikdy ty osnatý dráty nabitý proudem a nebude střílet lidi, kteří se přes ně budou dostávat. A pokud těchto lidí bude přicházet hodně, tak oni se zatím usazují a tlačí více do toho Německa, Holandska, Belgie, až tam je ta životní úroveň ještě vyšší a už tam mají základy svých komunit, protože kdo trochu zná okolí, nebo dneska i ten Brusel samotný, ten je z významné části turecké, je tam řada toho obyvatelstva ze Sýrie, z jiných zemí a oni jdou víceméně domů, tak stejně tak se budou časem usazovat i v našich zemích. Neříkám, že to budou jenom lidi z těchto třetích zemí, ale i třeba z té Ukrajiny, pokud by ten válečný konflikt trval delší dobu. Takže trefovat se do toho, že budu bezpečně vědět dneska, jak bude situace populačně vypadat v roce 2050-60, mi přijde prostě strašně odvážný. Já bych jenom doplnila, že podobná, že vlastně ještě i mnohem těžší je trefovat se do toho, jak bude vypadat ekonomika. To už je úplně věštění z koule. Že když se vlastně podíváš na prognózy, já nevím, Mezinárodní měnový fond, tak provádí nějaký 4 korekce ročně, kde neustále upravuje podle toho, co se děje, a ty rozdíly mohou být jako velmi výrazné. A představa, že by jako věděli, jak se bude měnit ekonomika během jednoho roku, tak ani omylem. A velmi často pracují třeba s nějakými scénáři vývoje, co se může stát, když 1, 2, 3. Ale rozhodně tady není nějaká jistota o tom, jak ta ekonomika bude vypadat, z čeho bude žít, jak bude vypadat trh práce. To je všechno jako velmi, velmi nejisté, ale jak se zdá, tak někteří jsou skálopevně prostě přesvědčeni o tom, že je potřeba ten systém oslabit. Já bych dokonce řekla, že možná, když to vezmu dohromady všechno to, co si uvedl, že jeden z těch jako jevů je vlastně úplně vytvořit silnou nedůvěru ke státu. Jo, že vlastně stát je nepřítel. Že stát je nepřítel, který se nepostará v těžké situaci, se postarej sám, neseženeš si, obvolej si 100 lékáren, řečeno ministrem Válkem, že jo, když nejsou dostání jako zásadní léky, ale bude to stát, jako který bude prostě mít jiné úkoly, to znamená podporu zborářského průmyslu a udavačství a číhat všude, kdo kde co řek nebo neřek a koho za to pošle do vězení, že jo. Tak to je taková trošku dystopie, ale obávám se, že od ní nejsme až zase tak daleko. Vítku, jaká bude pozice Černá? Ne, v této souvislosti jsem chtěl říct, výzva pro ekonomie, vždycky se přece ukazuje ten jednoduchý graf,
kolik je těch lidí v aktivním věku na ten počet důchodců. A zmenšuje se těch počet těch aktivních, přibývají tam ty důchodci. Ale stejně tak jsme přece od gymnázia kdysi dávno se učili, jak zase rozvoj těch nových technik a technologií, a bylo jedno, jestli to byly 80. let a 90. let, jak dokázal postupně uživit čím dál víc lidí, jak zemědělství, ve kterém dřív pracovalo 90% lidí, tak už jich má dneska 15-20 a dokážou uživit celou společnost. A o tom to je, že je třeba k tomu dodat ten ekonomický rozměr, jestli bude ekonomika za 30 let schopna uživit prostě ten počet starých lidí, i když v tým aktivním věku by bylo těch lidí málo. Pak je to jenom o míře přerozdělení. Jestli skutečně bude menší počet lidí, bude schopen vyprodukovat víceméně ty též služby a ty též objem produkce s daleko menším nasazením díky všem těm novým technologiím, které jsou a budou k dispozici, no pak mě nemusí trápit, že opravdu budou třeba dva aktivní a na ně budou tři ti staří, pokud to ta společnost bude schopna prostě takto přerozdělit. A to je ten cíl, který podle mě si klade před sebe Evropská unie, když hovoří o tom, že Evropská unie usiluje o sociální stát, ona se pořád považuje za sociální stát, u nás je to skoro zakázané slovo, ale oni to tak pořád cítí a v řadě těch zemí to tak je. A to je, tím vysvětluji vždycky, když se mě ptají teď lidi, a jak to, že ty Francouzi mají tak nízko? No protože pořád mají sociální stát a nechtějí se té vize vzdát. Pořád tam ten čistě tvrdý pravicový politik, který by je přišel tohodle zbalit, narazí na to, co tam teď vidíme. Kdežto česká veřejnost tím, že vlastně se poprvé položila na záda, abych tak řekl, a nechala se oškubat v těch počátku 90. let, kdy přijala tezi, ano, my musíme nejdřív schudnout, aby jsme mohli začít dohánět západní Evropu. Mimochodem, teď jsme se vlastně zastavili a možná... Ano, to bylo to odrážení ode dna. Odrazili jsme se ode dna. Ano, a já bych řekl ale, že obecenstvo, naše veřejnost už není připravena se odrážet podruhé od úplného dna. Bohužel všechny ty kroky, o kterých jsme tady mluvili v té ekonomické oblasti, nás k tomu dnu zase trošku stahujou. A proto si myslím, že je na místě se zabývat tím, jak to je ta otázka ne primárně důchodovou reformou, ale primárně daňovou reformou. Jako první řešit otázku míra zdanění ve společnosti, kdo se má podílet na vytváření zdrojů pro úhradu všech těch veřejných potřeb. To je přece principiální otázka, protože zatím tady máme množství černých pasažérů, kteří v řadě případů jsou černí pasažéři jenom proto, že stát je benevolentní, že prostě ve vztahu k určitým firmám, ve vztahu k určitým lidem se tváří tohle, já jim přece nemůžu zdanit, protože když já je budu zdaňovat, oni mi odejdou jinam. No takhle, to je ta stará teze, která se říkala, těm bohatým musíme ty peníze nechat, protože oni by nám odešli jinam. Oni stejně dneska jsou globálně všude po celém světě, že jo? Vždyť je to jedno, ale v principu... Na Kypru. Ano, ale teď jak padla třeba ta švýcarská banka Credit Suisse, tak se člověk dovídá a ona ještě do poslední chvíle kryla zase ty bohatý lidi z Ameriky, kteří se vyhýbají vysokému americkému zdanění. Já jsem se seznámil s tím, že Američané jsou draze zdaňováni a že vlastně to Švýcarsko jim umožňovalo prostřednictvím této banky, aby si ty peníze tam ukryli, šikovně schovali a nic z toho neplatili americkému státu. Takže přestože platit daně je normální, tak v této společnosti i v té naší se tváříme, že po části obyvatelstva, po části firem, anebo po některých těch příjmech se sáhnout nesmí. A to je, bych řekl, náš konceptuální základní problém, který máme s touto vládou, ale i s některýma těma předchozíma, protože se pořád cílí na toho jediného, který neuteče, a to je ten zaměstnanec. Protože ten zaměstnanec je snadno dohledatelný, je o něm nejlepší přehled. Je tady evidence, kterou mají křížově jak finanční správa, tak sociální úřady, tak zdravotní pojišťovny, takže se dá bezpečně zjistit, kolik ten samek platí toho, toho a onoho, a je možné ho snadno zdanit. Když jde o to, když jim říkáme, tak zkuste honit ty, kteří se tomu vyhýbají, tak tam se nám neustále vysvětlí, jak to je obtížné někomu něco takového dokázat. A tam vlastně jsou ty zdroje, které by mohly přikrýt i část tohoto strukturálního deficitu, který máme. A dovolujeme si odhadnout, že určitě je to minimálně 100 až 150 miliard, který tady stát prostě přehlíží a pouští. Takže je to i o tom, aby lidi na tohle tlačili, a i na to my chceme upozornit při těch našich protestních akcích, že je třeba spravedlivě rozložit daňovou zátěž na všechny, kteří mají příjmy, příjmy z jakékoliv aktivity, čili není na místě, abych řekl, že kapitálový zisk se bude jenom zdaňovat a třeba srážkovou daní.
když by mohl podléhat také tomu odvodu sociálního pojištění právě s ohledem na to, když by si společnost řekla, ale pro nás je důležitý kvalitní zdravotnictví, kvalitní školství, kvalitní důchody. Takže takhle. Dobře, Vítku, já ti hrozně moc děkuju. My jsme nakousli i řadu dalších témat. Doufám, že někdy příště se k ním zase vrátíme. Na to vlastně otázka legitimity státu a toho, jak funguje, jaká je důvěra občanů ve stát a respektive záměrně tahle důvěra narušovaná. Moc děkuji, že jsi objasnil pozici ČMKOS a tu komplexitu toho problému. No a hodně, hodně zdaru do dalších nelehkých bojů a debat ti popřeju. Nedá se nic dělat, to je náš úkol, musíme to dělat, ale hlavní závazek cítím v tom, my musíme dokázat přesvědčit lidi, aby se nebáli, podobně jako ty Francouzi, si říct o to, ale my chceme ten stát, který se o nás bude starat. My nechceme ten minimální stát, který vyhovuje samozřejmě těm, kteří hrajou s těmi rozhodujícími sumami peněz. I já děkuju a těším se někdy v budoucnosti zase na viděnou. Díky, vážení posluchači a diváci. Loučím se s vámi a budu se těšit zase u dalšího dílu pořadu Ilona a její hosté.